Zdar lidi, já vás vítám u mýho prvního videa z Minecraftu a dneska jsem tu společně s Tenovej. Čau, čau, čau. Tohle je moje první video na tomhle kanále, takže budu moc rád, když mi dáte odběr a like, budu za to velice moc rád. A samozřejmě napište třeba do komentářů, jak jste se měli a tak dále. Tak, jsme ve hře. Doufám, že si užijete tohle video teda. Tohle je to moje první video na tomhle kanále, protože tam na tom jsem si smazal, protože tam jsem vydával video asi jednou měsíčně, takže to nebylo ono, takže jsem si tady udělal novej. A teď už se budu snažit vydávat videa aktivnější. A jinak ten novej, ten má taky YouTube kanál novej, kdybyste ho chtěli podpořit, tak mu tam nalítněte a dejte mu tam like a odběr, bude moc rád. Je tak a samozřejmě, pokud by se vám nelíbil nebo by vás nebavilo toto video, tak asi bychom se ani nedivili, protože naše komentovací schopnosti ještě nejsou tak dobrý. Takže tak, to je ale pravda. doufám, že vám to nebude tak vadit a že si to i tak užijete. Příští video už bude lepší, to se nemusíte bát. Je tak, příští video bychom, pokud by Ondra dostal originální Minecraft, tak bychom mohli natočit nějaký spolusurvival. Přesně tak, protože teď já nemám Origo Minecraft, protože nejsou prostě penízky. Jako. Takže když tak, kdybych zítra už měl Origo Minecraft, tak by když tak mohl vyjít nějaký Minecraft buď z tohohle serveru nebo z nějakého jiného, anebo pokud byste chtěli, však napište do komentářů, jestli byste chtěli, tak můžeme udělat 100 dní hardcore nebo jenom normálně 100 dní mají nějaký modovaný třeba. Ale jako to 100 dní, už by to nevyšlo třeba jako další den, protože 100 dní je 30 hodin čistého času. To by znamenalo, že to dělali třeba na dvakrát, že 2 dny bychom to vůbec točili a stříhání i tak, jako to je prostě strašně dlouhý, takže ale fakt, jako pokud bychom tady to udělali, tak by se tím dal strašně, jako fakt strašně moc záležet. Protože to je prostě jakoby, to je prostě jako to jen tak nenatočíš, a hlavně to jako, když se s tím fakt jako fakt naděláš, tak ono to pak může být fakt hodně dobrý video. Jo, přesně tak. Takže uvidíme podle toho, jaká bude situace a uvidíme. Když tak máte se na co, když tak se máte na co těšit. Ale já jsem si včera zlomil prst. Prostě jsem byl debil a zlomil jsem si prst. Takže doufám, že to asi bude v pohodě. Takže když tak mi dáte peníze na léčbu. Ano. A samozřejmě, nebo pokud místo třeba 100 dní v Minecraftu byste třeba chtěli hardcore nějaký modovaný, tak taky rád to udělám, že to třeba vyzkoušíme a uvidíme, jak to bude těžký. Za mě to bude fakt hodně těžký, ale jako můžeme to vyzkoušet, jako třeba. Přesně tak. Aha, jsou dva, no tak to ne, to. A bylo by to modovaný, jo, bylo by to modovaný, samozřejmě by to nebylo nějaký ultra hardcore jako Master Akary, ale byl by to nějaký hardcore. No. Protože my už jsme jednou zkoušeli hardcore a asi víte, jak to dopadlo. No, to nedopadlo vůbec. Takhle mi to tady nebo jak když jsem měl kanál, tak jsem to nevydal. Jak a už mám kanál teď ten novej. Nový kanál, ten novej, takže tak. Budete ho mít v popisku, takže jestli mu nedáte like a odběr, tak vám spadnou vlasy na zem. Já jsem omylem koupil bloky navíc místo jídla. Proč mi neřekneš? A ten Davidek nějaký rozjetej. Teď si konečně koupím jídlo. Pardon. A když už jsme u toho jídla, tak napište do komentářů, co jste měli dneska jídlu a vám to lajknu, dám vám na to srdíčko a pusínku na čelo. A jaký máme diamant? Máme vůbec diamanty? Měli bychom mít aktivovaný, já mám teď dalších 13 od zelených, který jsme zabili. Okay, nice, tak to je dobrý. Takže samozřejmě, a lidi, i kdybychom se třeba přeřekli, tak tady to video, už my jsme natáčeli video, který se nám vůbec nepovedlo. Takže asi natočíme znovu. Takže asi natočíme znovu a už je prostě jakoby, kolik je hodin vlastně? Už je skoro 12 hodin, takže jako my to natáčíme prostě ve 12 hodin. Takže když tak se omlouváme, kdyby ta aktivita nebyla úplně nejlepší, ale musíte brát v tom, že už je pozdě. Ale snažíme se pro vás dělat to nejlepší, že jo? Jo, snažíme se být i aktivní, jako snažíme se být jako nějak jako nebýt úplně jako smutný nebo unavený v tom videu, prostě. Přesně tak. Jako snažíme se pro vás dělat to nejlepší, ale někdy bohužel třeba někdy nic říkat nebudeme, protože jako jak říkám, ono je později a jako ten čas už jakoby prostě na tebe třeba působí jinak, že jo. Ale samozřejmě by to bylo jiný, když jsem začal ve 4 odpoledne a ve 12, takže tak. Dobrý. Ale já si koupím celé gear asi, hele.
Už na boty, jo. Kupuj. Jo, diamanty jsou v České, jo, když tak. Diamanty, ok. Jo. A jinak tady to video asi nebo ani tak, nebo já nevím, jak to Ondra prostříhá, ale já tam nebudu dávat nějaký efekty, prostě jenom prostříhám ty jako části, které jsou nějak zábavné, ale nebudu tam dávat nějaký efekty, prostě tady to video, který budu dělat na svém kanále, tak chci, aby bylo jako by prostě, aby tam nebylo, prostě aby tam bylo jenom střih tam, kde mají být, aby to bylo prostě záživný, ale aby jako, prostě je to takový video o tom, že vám budu říkat, co na kanále chci dělat, jako, takže Přesně jako, tak. tam se nebude hodit. A kdyby ty střihy nebyly moc dobrý, to se naučím v průběhu stříhání a točení videí. Protože se nemusíte bát, když tak kdyby ty střihy nebyly zase tak dobrý. Jo. Já jsem teď dlouho pauzu od YouTube, takže jako myslím si, že ty střihy, myslím si, že ty střihy nebudou moc dobrý. Jo, já bych šel žlutý, jo. Jo, Prostě a jo, tam jsou já vám to řeknu osobně, já stříhám DaVinci Resolve, protože mi přijde jako, že takový asi nejlepší a CapCut je taky dobrý, ale blbý je, že tam je strašně moc věcí jakoby za peníze. Že si musíte koupit ale pro... CapCut, já jsem CapCut používal, Já když jsem... ještě nebylo pro tak- tolik, nebo možná nebylo pro vůbec. A to byla nejlepší éra, protože prostě jakoby s tím, jakoby jak to říct. dobrý. Měl jsem i dobrý střih, měl jsem tam prostě všechno dobrý a CapCut fakt byl jako výborný v tu dobu, já bych to prostě rád jako tam stříhal znova, kdyby se dal vrátit čas a jako Přesně prostě tak. dalo by se tam víc stříhat. Yes. Ale prostě teď tam, aby si prostě něco udělal, tak musíš prostě hned jako, že no, takže si nám dejte miliardu. Přesně. Je to napad, když musíte zaplatit jakoby za ty věci, což v DaVinci Resolve máte jakoby zadarmo. Ano, je pravda, i něco tam, i v DaVinci Resolve je něco placeného, ale je to strašně málo. Je to jako, jakože dá se s tím úplně v pohodě obejít, ale takhle v tom CapCutu tam prostě máš všechny planety, jako už jako klidně všechny věci máš jako to, že jo, placený, že za chvilku bude jenom placený program, že už to nebude nic Jo, jiného. já si taky myslím, tven jako na středu, ty která stojí se midlate. Já nevím, jak to vypadá. Oranžový, ty jsou dva, ale nejsou vůbec na to vylevený, tak já asi jedu rašnou, hele. A tak proč jsou oranžový na fialových? Já si kupuju jídlo, bloky a jsem taky rady na. On už o mne, tak dobrý. To je hodně téma. Já potřebuji strašně kakat, kámo. Já nevím, já už bych dneska šel kakat třeba po 6, ale jako nevím proč. Já to taky poslední dobou koukám. Nevím čím to je, lidi napíšu do komentářů, oni budou vědět. Souhlasím. Jsou doktoři přece, že? Jako ty fialový mají luk, no tak na to asi teď prdím a počkám až vy to do toho. No, oni týmou, by the way, fialový s těma, fialový s oranžovým týmou. Vidíme oranžovýho. Tak ho zabijte, protože oni týmou a pak jdeme hned na ty. Ne, vůbec. Pozor, běž k nám, jakoby on tam, no on půjde na střed. Nebo je záda, protože už sedím u počítače dlouho. Jo, já ho tam nechám, já se s ním teď nebudu to jakoby... To je hovňajs. A schodil jsem ho, doufám. Já se fakt sídli. My jsme ale neumřeli, to se ti zdá. Já se koupím ten gear a jdu ti hele asi pomoct. Ne, on nepomohl ten červený, oni budou hrajou 2v1, kam. Tak? Tak to je jedno, já ti jdu hele pomoct a jdu ti pomoct, jo prostě. Hej, oni tak týmou, hej, to je fakt strašný, kam, ty fialově se týmou s děrou na M-ku, kam. Tak to je blbý, když týmou. Dík moc. Jo, já se zapomněl vypít tu spítku, tak asi vypiju. No ale kámo, oni týmou prostě, já bych je zabil, ale vole, já jsem měl střávka namiešal, kámo. Tak já zkusím jít na toho. Na M-ku, kámo. To je prostě blbec. Já vám jdu pomoct, ale jako ten... Kámo, mě schodil. Tak abych šel na toho červenýho, jakože ve víc lidech, protože... No a tak to zabiješ sám, on není dobrý, ale čum, ale jako tam jde o to, že ty když půjdeš na filový, tak to ve dvou právě musí mít nefilový, nebo ve třech, protože... Kámo, on měl luk, nevím, já si budu muset to, že já si koupím perlu a pak půjdu na toho dětka. Jde za tebou. No maj, irony. Jde za tebou. Necho. Ale proč? Protože on říká, že nás nechá, když půjde na filový, že nás nechá. No a on půjde na nás, že? Jde na nás. Já s ním tak s ním já. Jsou tam dva fialový. To jsme mohli. Máš perlu? OK, tak. Hej, oni mají, kámo, oni mají
Tohle to je jenom výpomoc, tohle není žádný týmování, to jste neviděli prostě, jo. To je nějak jako To ne. malečko, malečko. To Hej, šedlo. máš perlu? Já Jo, jsem se mám. Tak ji hodíme, já ji hodím s tebou, počkej, Tak si koupím. já mám asi všechno. Jako. Oni totiž nejsou moc dobrý v PvPčku. Ale oni nám plně zničí vajíčko, jakoby na 21 Já si tak myslím. Ale ten novej taky natočí video, ale nevím, jestli vydá zítra nebo až jako další. Ale uvidíme, no. Já ho asi vydám až další den, protože nemám ten DaVinci Resolve. Jasno. Jak mi blbne, takže Za mě ten DaVinci Resolve je asi nejlepší, protože to je takový ten začátečnický, no jako není, ale dobře se s ním stříhá. Jako já si myslím, že ho používá i jako spoustu lidí, když tak to, dám perlu, tak házíme na jedno, 3, 2, 1, teď. Sevdal jste tam? Kde seš? Taky. Jo, tady seš. Tak jako by, já nemůžu ničit, musím ti pomoct. Yes, jeden je úplně, teď to jsem tady vyklepal, ty vole. Nice, hezky. On řekl, že nám zeměuká, ale já házím home eye. Okay. Já zkusím toho Toubyho za to zamáčknout. Já bych ho úplně podfackoval. Co dělá u nás? To je naše? Tam máš Ender 6, máš pár diamantů. Jo, málo to je. Dobrý, díky. No díky. Tak mám 3 perly a jdu si to hezky urychlitka. Už to musíme ukončit, to je Díky moc. Vyhráli jsme, děkuji, že jste to dokoukali až sem a uvidíme se u dalšího videa. Čus! Čau.